Nazdar lidi, vítám vás u dnešního videjka, ve kterým se společně podíváme na mapu z kapitoly 1. Možná jste to viděli, protože skoro všichni zahraniční největší youtubeři už to točili. V Creativu udělali mapu, která vypadá úplně stejně jako v kapitole 1. A dá se tam hrát normální Battle Royale, akorát není to pro 100 lidí, ale pro 50 lidí. Jsou tam OG zbraně a myslím si, že to bude dost zajímavý. Takže vemte si něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití, ať si maximálně můžete tady to videjko. Kdybyste mě chtěli podpořit, tak si ho tekot Alkan podtřítko do item shopu. Moc krát vám za tady tu podporu děkuju. A nebo klikněte na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch. Moc krát vám díky za tady tu podporu. Nesmírně si toho vážím a dost mě to podporuje. A jo. Jdem na video. Yes! To je starý OG feeling, kámo. Napojím se a byl tady jedinej dance, kámo, a to byl tenhle. Líbí se mi, že tady jsou i starý nouskyni. Yes, kámo! Je tady prostě takhle starý lobby, jak můžete vidět. I když to je i teď vlastně. Každopádně ta mapa, jak je omezená, jakoby, tak tenhle Battle ostrov je blízko strašně tomuhle ostrovu. A tohle je, jestli se nepletu, Greasy? A tamhle to je Flash Factory. Ten ostrov je celkově trošku zmenšený, protože normálně se to prostě, nevešlo by se to do Creative mapy, ale všechny ty hlavní jako lokace a takový věci jako si to drží. A je tam prostě menší rozestup, jo, že místo třeba 500 metrů, tam je 50 metrů, jakoby, louka, jo, ale ty hlavní kopce, různý prostě baráčky malinký, rozpadliny, ty tam prostě jsou, je to opravdu jako zmenšená OG mapa. Já jsem to včera zkoušel, jestli to funguje, jestli jsem opravdu napojil lidi a opravdu se sem napojil lidi, můžeme hrát Battle Royale a strašně mi to vracelo prostě OG feeling. A... jdem na to? Ano, jdem na to. Ono nás to vyhodilo ve prostřed mapy. Bohužel tady to je moje teď dneska první hra. Takže se nám to ještě načítá. Tady je jinak Tilted, který prostě teď nevidíte, ale ono by se to načetlo. A tady, jak jistě víte, tak u Tiltedu bylo Loot Lake. A za Loot Lakem tady bylo Tomato. A jsem se vždycky lendil. Tady je Weeping. Ne, to není Weeping, kámo, to je v kapitole 2. Co tady bylo? Taky tady něco bylo. A tam byl i bunkr takovej. Hele, vždycky jsem lendil sem. Tady teda byla chatka, jo, tady byla chatka, ve který jsem bral floor loot. Potom ještě tamhle je jedna chatka, ve který jsem taky bral floor loot a tady byla čestka. Yes! Takhle jsem lootil starý tomáto, dámy a pánové. Nice netmínička. Oh, kámo, tam jsou i kontajnery. No to je jedno, ty jsme chodili vždycky... O, oh, moment. Počkej, to je ten frajer, počkej, to je... Ne, to je ten frajer, se který jsem tancoval. Hele, tohle je OG dance, kámo. To je první den z Battle Passu, ne? Tady ty baráčky, tohle bylo na tryhard. To bylo snad první lokace, kterou jsem ukazoval, když jako vyloženě fakt chcete vyhrát a nepotřebujete killy. Tak myslím, že jsem ukazoval tady ty baráčky, možná i na YouTube to bude. Ale do těch jsem padal dřív taky. Kámo, mě to vrací tolik OG feelingu. No nic, jdem ho zabít. Kámo, prostě, on se tam schovával, jak... On se schovával, i tenhle hráč mi připomínal, prostě hráčem kapitole 1. Oh my god, to je tak krásný. Mě to vrací tolik skvělých vzpomínek, dámy a pánové. Dobrý, jsme úplně v zóně, to je super. Do Tiltedu teda nepůjdem, ale to mě je popravdě jedno. Tilted jakoby, no byl jsem takovej Tilted owner potom, když přidali Tilted. Ale prostě hele, když jdem prozkoumávat OG mapu, tak prostě co mě zajímá nejvíce moje tomáto, protože jak jistě víte, proskakování okna má tady je moje specialita. Kámo, tady za tu popelnici se dalo schovat, to si taky pamatuju. O můj bože, ty starý stromy, ty starý textury stromů! Nevím, jestli když tady to vychází tohle video, tak nevím, jestli už vyšlo to OG Fortnite v Robloxu, ale to mi taky strašně připomínalo prostě. To je, dá se říct, stejný, no. Já jsem nedávno hrál Roblox, OG mapu. Pozor, Bright Bomberka, starý skin, s taktikálkou, pozor. Dobrý, kámo, líbí se mi, že tady prostě ty lidi hrajou úplně stejně jako dřív hráli. A taky se mi líbí, že to je taktikálka, god damn, yeah, woo. Já jsem vždycky lendil tamhle, myslím, že s tím, s Dentosem,
a většinou triplex vždycky landil tady. Pokud mě víte, kde je Dentos a triplex a ještě Andrew, tak to je moje úplně OG skvada, se kterýma jsem prostě nahnal nejvíc vinu. S nima jsme si řekli, OK, budeme trénovat hodně Fortnite a třeba budeme dávat denně 15 vinu, jinak nejdem spát. A takhle jsme to prostě opravdu dodržovali a díky tomu se z nás stali nejlepší čeští hráči v té době. A jo, prostě opravdu byli jsme nejvíc najetý, jo, byli jsme nejvíc najetý, neměli jsme tady žádnou konkurenci. Kámo, tady je tolik míst, kam se chci podívat, já normálně nevím, kam se chci podívat. Jo, kámo, on to vylutil. Tady je ta secret věc, tady jsou dvě čestky, nebo bejvaly. A ještě tady byla secret věc, že vlastně vy jste mohli jít sem. Kámo, ty asi úplně pamatuje, to je skvělý, tady jsme se schovávali. Kámo, yes, kámo, tady jsme se prostě schovávali, tady jsme to zničili. Tady jsme dali loot. A my jsme byli schovaný takhle tady. A on proto někdo třeba přiběh a my tady jsme byli ve čtyřech nahoře, dva tady, dva tam a trš. Úplně jsme se sekali. Hej, to je skvělý. Mě by zajímalo, jestli Epic Games si třeba v tuhle chvíli říkají, koukají na ty statistiky, kolik lidí tady tu mapu hraje a říkají si, ty brďo, kámo, ono to má třeba za jeden den 200 000 her, jo, to bychom možná mohli vrátit OG mapu jako mod třeba na týden, to by bylo skvělý. Kámo, tady i ty kameny, to je úplně přesný. Tady ty hlavní věci, které tady jako dřív byly, jsou opravdu přesný. Tady bylo vždycky jedno auto, který tady je, tyhle kameny jsem strašně dlouho taky neviděl. Ty odstranili s kapitolou, prostě jedna. Jo a prd, kámo, triplex vždycky landil se, my jsme řekli, jdem to má to a triplex landil tady tyhle kontajnery a vždycky tady umřel triplex. A dřív nebyly rebootovány, takže když vás nokli a dodělali vás, tak jste museli počkat, než vaše skvada dohraje. A my jsme vždycky dohrávali, my jsme jako nikdy nelívovali, protože museli umřít tři, aby ten jeden lívnul na začátku, myslím, ale jinak třeba jsme to dohrávali klidně duo skvady a bylo úplně běžný, že jsme vyhrávali. My jsme to prostě nevzdávali, protože jsme měli víru. Hustý, kámo, huntinga, tady jsou, jak jsou ty skvělý zbraně starý, ne? Tady bude anarchy, to si pamatuju. A tady, tam si pamatuju, že mi padnul snad první zlatý skar. A říkali jsme s Boďou, ty brďo, tady ti vždycky spadne zlatý skar. Ale nepadal tam vždycky, nám prostě spadnul z čestky random, když se tam poprvé landli. Tamhle ta věž. No a prostě jsme říkali, tam nám padá zlatý skar. A pak jsme jako na to přišli samozřejmě, jo. Ale tam je taková budova, která je sestavená z těchto věcí, jako. Tohle byla pain lokace, protože dřív jste... super. Tady jako stará sniperka, ale to... Stará sniperka asi nejde, bohužel. Každopádně jsem chtěl říct, jo, v tady té lokaci jste nemohli stavět, protože dřív, i když vy jste nemohli dřív stavět ani do stromu, to ani do kamene, nic, do ničeho. Takhle prostě, teď to zbouráte, dřív jste to nemohli zbourat. Yes, hele, tak vezmeme si modrou sniperku, protože dřív vypadaly sniperky všechny takhle. Jestli na tomhle videu bude 7770, o můj bože, let's go. Jestli na tomhle videu bude 7777 lajků, tak pokusím se natočit díl s mojí OG skvadou. Ideálně s mojí OG skvadou, pokud, nevím, jestli se mi to podaří, když jsme ve spojení, tak... tak bych to třeba ukázal, nebo zahrál si to s Boďou, nebo třeba jenom Dentosem, nebo i myslím si, že tohle by se líbilo i třeba Jirkovi, jo, že Jirka mi zrovna nedávno říkal, že by chtěl vidět prostě, kdyby Fortnite přidalo OG mapu. Myslím si, že tady to by se líbilo i Jirkovi, protože fakt tady vám to vrací starý flashbacky. Takže jestli tady bude 7770 lajků, tak zahraju si to ještě s někým, prozkoumáme nový lokace, nejenom to má to, prozkoumáme Anarchy, prozkoumáme Fatal Fields, Greasy tady vlastně, Flash Factory, o tam tady jsme vždycky dělali skybasky ze železa, ty brďo, tady Dusty, kámo, určitě si to chci zahrát ještě s někým, abych viděl i reakci ostatních lidí. Mě to opravdu vrací strašně krásný vzpomínky. Tohle byla nejvíc 50-50 prostě landing lokace. Jo, tam je Salty. Tady jsou faktorky. Tady vždycky prostě, když jste běželi... O, počkej, ona je movinga? Ona už je movinga, OK, tak jo, jdem to vyhrát. Já nevím, kolik je tady lidí, ale já nevím, kolik je lidí, kolik zbývá. Tady není normální jako to, jako v Battle Royale, odpočet, jakoby. Každopádně, když jste šli z Dusty, když jste šli z Tiltedu nebo ze Salty a z Retailu, tak vždycky jste šli do těchto faktorek. Vždycky tady v těch faktorkách byly lidi a nějaký fajty. Počkej, tady chybí jeden kopec, no. Tady chybí, myslím, jeden asi velký kopec. Jako bohužel se to nevejde tady na tu mapu, jo. Ta mapa je poloviční s polovičním množstvím lidí, jo, ale i tak tu strukturu základní to má zachovalou.
i ty hráči mi vracejí takový OG feelingy, jo. Jsou tady dneska, takhle, já to hraju v půl jedný, jo, je 12:30 a v tady tu chvíli to ještě nehrajou takový tryhardeři, takže tohle je pro mě úplně ideální doba, kdy natáčet videjka mezi, já nevím, 8 hodinou ráno a 14:00, mezi 8 a 2 hodinou. To je takový nejvíc easy. To je fakt skvělý. Kam já můžu jít do toho tunelu? Ne, ale nepojem do tunelu, pojem na high ground. Klasický starý Alkan. Držte si high ground, hlavně ten přírodní. Takže vystavíme se tady nahoru. Tohle bychom si mohli zahrát i s lidma z Discordu, takže pokud nejste připojeni na mém Discordu, tak se určitě připojte. Tady ty minihry a většinu takovejhle věcí hrajou s merch supportrama, takže pokud máte můj merch, tak se určitě připojte na můj Discord, ověřte si merch supporter roomku a budete mít v těchto těch hrách přednost tady, jo. Player, yes! Poslední dva lidi zbývají, což jsem já a nějaký darmožrout. Jo, on je tamhle! Do pytle, kámo, ta zóna je rychlá. Neříkej mi, že umřu na zónu. Tohle musím zakončit vinem. Tady je Greasy! Sice se mi to ještě načítá, takže mi to trošičku laguje, ale tady je Greasy, kámo, burger! Tyjo, počkej, pojďme do té chatky, tady vždycky byla čestka, minimálně jedna. Yes, je tu! To je, o čem mluvím, dámy a pánové, high ground. Tyjo, kde jsou ty časy, kdy byla fialová taktikálka? Tadle fialová. Si úplně pamatuju přesně místo, kde jsem si snídal první snad triple nebo quadra kill. To bylo u věznice. Kámo, je tady věznice? Ty vole, jestli tady bude věznice, tak to si musíme zahrát s Boďou. A budem, kámo, Boďa a Budy. Budy, kámo, dámy a pánové, Budy byl první člověk, se kterým jsem hrál vlastně Fortnite. Hele, takovýhle ammo box tady dřív nikdy nebyl. Pozor, to není no skin, ten umí stavět. Ale víte vy co, dámy a pánové? To se říkalo dřív, já mám 0 ping. I když ve skutečnosti 30, tohle. Tlumený SMGčko. Kámo bude dávat tlumený SMGčko stejně velký damage, jako dávalo dřív? Já Jirkovi říkal, vem si klidně tady toho zlatého skara, já si vem už jedí tlumený SMGčko. A Jirka úplně nechápal, ne? A úplně všichni jsme to pak začali hrát, jenom tlumený SMGčka na dálku, to bylo skvělý. Ej, mě to úplně vrací flashbacky, kámo, mě normálně trošku smutno. Hele, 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 tady na tomhle místě, já jsem snad začal hrát Fortnite a měl jsem 30Hz monitor, jo. To byl nejhorší monitor prostě, který jsem mohl mít, ještě k tomu byl takhle malinký prostě. A tady si pamatuju, že když jsem přešel na 60Hz monitor, tak jsem vlastně tady dal svůj první hru a svůj první win. Tady byl někde týpek, já byl tady na tom kopci a rozstřílel jsem ho a tady jsem měl jsem tak 4 nebo 6 kilů, něco takového. A tady jsem dal prostě svůj první win v první hře s 60Hz monitorem a úplně jsem říkal, kámo, 60Hz, já jsem úplně najetej teď díky tomu. A úplně jsem najednou v tu chvíli mi docvakl, hej kámo, musím investovat do počítače, protože já dal první hru, neexistoval matchmaking mimochodem, já dal první hru a úplně easy win s 6 killama, což bylo dobrý. V tomhle baráku si pamatuju ty trap killy, ne? To je najetej mimozemšťan, kámo. Najetej mimozemšťan, ale nedostatečně najetej. Dobrý, necháme si sniperku asi. Já vím, že to není úplně takový feeling, že tadle... Kamo, ono to spadlo. Už, dobrý, odseklo se to. Kamo, reálně, tady jsou větší křoví, do kterých můžeš se schovat. To se mi líbí! Yes! Kamo, takhle se to hrálo! Akorát ty křoví tady byly prostě menší, ale ty lidi vás stejně neviděli v tom křoví. Loot lake, o můj bože, loot lake! 3 lidi zbývají, to je dobrý. Kámo. Ty vole, nebudu to pokoušet. Easy, kámo, prostě zlatý skár, co ti povím. Woo! Victory Royale, let's go! Přesně takhle jsem to chtěl zakončit. Dámy a pánové, hoďte na tohle video like, jestli tady bude 7777 lajků, tak zahraju si to prostě s někým a objevíme víc OG mapy, jo? Budu moc rád, když na tohle video teda ten like dáte, jestli chcete druhý díl z tady toho, když tak, kdybyste si chtěli zahrát tuhle OG mapu spolu se svými přáteli, tak je to úplně jednoduchý, stačí dát tady island kód a sem dát kód, který najdete dole pod videem, hned pod odkazem na můj web, jo? A
Když to sem zadáte, tak vám to najde tady Athena Royale OG Fortnite. To bude dnešnímu videu všechno. Budu moc rád, když na něj dáte teda ten like, odběr se zvonečkem, aby vám neunikla žádná nová videjka. Vydáváme teď do konce roku 2 videa denně a vždycky to je jedno Fortnite a jedno doplňkový video. Takže jo, mějte se krásně a vidíme se zase dneska nebo zítra. Čau, čau.